Ahoj přátelé, vrcholy nejmajestátnějších hor vždy přitahovali lidi, kteří se po stovky let snažili dobýt každý odlehlý bod planety. V průběhu let se svět dokázal dozvědět o legendárních horolezcích. Historie často mlčí o tom, jaká rizika podstupují, aby dosáhli svého cíle. Na horu Sierra Grande, která se nachází v Jižní Americe, je ze západní strany velmi obtížné vylézt. Její výška je více než 6300 metrů. Ale Joe Simpson se rozhodl zkusit své štěstí. O horolezectví se začal zajímat už v mladém věku po přečtení knihy Heinricha Herrera Bílý pavouk, věnované průchodu severní stěnou Eigeru ve Švýcarsku. Protože se Joe narodil v Malajsii, svými kořeny a temperamentem byl skutečným Britem. Po absolvování univerzity v Edinburghu v roce 1984 se rozhodl splnit si sen a zdolat vrchol Sierra Grande. Byla to extrémně nebezpečná cesta. Když dostudoval univerzitu, měl za sebou prvovýstup v Karakoru a četné výstupy v Alpách. Ale kdyby jen tušil, že všechno nebude tak snadné a bezpečné. Simpson se rozhodl vydat nahoru se svým přítelem Simonem Yatesem, stejným horolezcem, kterého potkal během svých lekcí. Mladí a silní kluci se rozhodli zvolit alpský styl lezení, tedy nejrychlejší, při kterém se nepoužívají lanová zábradlí, berou si minimum vybavení a jištění je zjednodušené. Na začátku cesty bylo vše v pořádku. Chlapi zdolali ledovec a skončili na kamenitém terénu. Postavili provizorní tábor a ráno začali lézt. Dále byla cesta čím dál těžší. Bylo potřeba vypít hodně vody, se kterou jsou v horách problémy. Sníh se musel rozpouštět plynovým hořákem, což trvalo dlouho. Stoupat bylo čím dál těžší a kvůli nedostatku kyslíku se hůř dýchalo. Výstup se již chýlil ke konci, když se hodně ochladilo a začala vánice. Mokrý sníh se lepil na oblečení, mrzne a stává se těžkým břemenem. Posledních 120 metrů se změnilo v hrozný sen. Musel jsem namáhat celé tělo, abych nespadl, říká Joe. Kluci posledních 50 metrů zdolávali hodinu, byla jim hrozná zima, ale přesto se dostali na vrchol. Oba byli vyčerpaní, ale dospěli k nepopsatelné radosti, protože se cítili na vrcholu světa. Ale to byl jen začátek, protože teď měli před sebou těžký sestup. Podle mnoha horolezců se asi 80% jejich potíží děje při sestupu, nikoli při výstupu. Bylo potřeba rychle sestoupit, jelikož se počasí začalo vážně kazit a začalo hustě sněžit. Horolezci se k sobě připoutali pomocí lana a začali sestupovat, ale cepín v Joově ruce se do ledu nedostal. A když se rozoupal, sklouzla i druhá ruka. Joe spadl a přistání bylo extrémně neúspěšné. Bylo slyšet křupnutí kostí, cítil ostrou bolest. Jeho holení kost ostře prorazila stehno a vážně roztříštila koleno. Partner pro něj šel dolů, dal mu prášky proti bolesti, ale oba pochopili, že nemají moc šancí na úspěšný sestup. A není kde čekat pomoc. Jelikož sebou neměli jídlo, vodu a vybavení na noc, hrozila smrt. Kluci měli 250metrová lana. Simon je svázal Joea a začal ho spouštět. Našel římsu, vyhloubil ve sněhu prohlubeň, aby se udržela a co nejrychleji spustil kamaráda přivázaného lanem. Překonali tedy několik dosti mírných úseků, ale při jednom ze sjezdů náhle svažitý povrch končil prudkým svahem, vlastně srázem. Joe nestihl vykřiknout, aby varoval svého partnera, protože už visel nad propastí a dole byla obrovská ledová štěrbina. Simon přítele kvůli zuřícímu větru neslyšel a mohl se dál pouze držet lana. Simonovi ruce a nohy znecitlivěly a neměl tušení, co se s Joeem stalo. Bylo nereálné ho zvednout. Sám Joe zároveň nemohl nic dělat, jen se houpat na laně a čekat smrt. Když nepád, tak omrzliny. Uběhla hodina a půl a Simon už kamaráda neudržel a začal pomalu klouzat. Strnulýma rukama byl nucen přeříznout lano, protože pochopil, že pokud to neudělá, zemřou oba. Simon letěl dolů. Dalo by se říci, že měl štěstí, letěl asi 12 metrů. Spadl přímo do štěrbiny, přistál na mírném svahu, sklouzl dalších 50 metrů a zastavil se. Ztratil vědomí a když přišel k sobě, viděl, že je daleko ode dna a od vrcholu štěrbiny. Joe ležel přímo na římse. Řekl jsem si, že bych neměl ztrácet kontrolu. Začal jsem křičet, vít a vzlikat, zmocnil se mě zvířecí strach. Po nějaké době se mu podařilo usnout.
Ráno se ze zoufalství probudil a začal volat svého partnera, aniž by tušil, že tudy šel před pár hodinami, když on ležel v bezvědomí. Dokonce se podíval do štěrbiny, nakonec se rozhodl, že je mrtvý, protože nereagoval. Prozkoumal dostupné vybavení a začal lézt po téměř strmé ledové stěně. Ale ani tam to nebylo snadné. Pak se Joe rozhodl riskovat a jít dolů do štěrbiny. Spustil se asi 25 metrů a narazil na dno. Horolezec se začal pohybovat na břiše. Uslyšel něco praskat. Ukázalo se, že to vůbec nebylo dno, ale vrstva ledu a sněhu visící nad prázdnotou. Vpředu jsem viděl světlo prorážející sněh. Proto jsem se opatrně plazil ke schodům z kamenů. Zlomená noha hodně bolela. Podařilo se mu dostat do škvíry, kterou se dostal ven. Čekala ho dlouhá cesta bez jídla a vody, byl zoufalý. Ale začal kráčet svou cestou a dával si malé cíle. Celý den se plazil, nakonec překonal ledovec a na skalách se unavil. Kameny byly velmi ostré a bylo extrémně obtížné chodit. Na zraněnou nohu si vyrobil po domácku dlahu, ale často padal a cítil silnou bolest. S velkým úsilím se Joe postupně posunul dál. Měl velké bolesti a dával si malé cíle. Celý den chodil, ale večer upadl na kameny a strádal silnou žízní. Někde pod skálou zurčel potok a toho ještě více deprimovalo. Ležel jsem vyčerpaný a rozhodl jsem se, že smrt je nevyhnutelná. Zaplavil mě pocit osamělosti a beznaděje. Šel jsem dál, aby v okamžiku smrti byl vedle mě aspoň někdo. Když šel dál, Joe nikoho nepotkal, ale uviděl malý potůček se špinavou vodou a začal z něj hltavě pít. Cítil jsem, jako bych natankoval benzín, vracela se mi síla. Byl to neobvyklý pocit. Když jsem ztratil jakýkoliv stud, stal jsem se ničím. Brzy našel stopy svého partnera, tábor byl nedaleko, ale bylo extrémně obtížné se k němu v takovém stavu dostat. V hlavě mu začala hrát melodie Bonnie M, znovu omdlel. Když jsem nabyl vědomí, viděl jsem, že ležím na kamenech. Ale zároveň se mi zdálo, že jsem byl těžce zbyt poblíž jakéhosi obchodu. Pak jsem zase byl na ledovci. Pak mě udeřil do nosu zápach, který působil jako čpavek. V noci se dostal na záchod poblíž tábora, který se Simonem zřídili, jak se mu zdálo před milionem let. Hlasitě křičel jméno svého partnera, ale ten nereagoval. Joe zachvátila panika při pomyšlení, že jeho přítel už odešel, ale nepřestával křičet a Simon to konečně uslyšel. Během několika dnů strašlivé cesty klesla Simonova váha asi o čtvrtinu. Utrpěl těžké omrzliny. Trvalo mu 2 roky, než se plně zotavil. Většinu času byl upoután na lůžko a prodělal 6 operací. Horolezci po něčem takovém obvykle opustí svoji práci, ale Joe to neudělal. Pokračoval v horolezectví a začal psát knihy. V roce 1991 při výstupu na vrchol Pacherma v Nepálu po pádu z více než 200 metrů utrpěl těžké zranění na pravé noze a málem přišel o nos. V letech 2000 až 2003 se Joe 6x pokusil vylézt na severní stěnu Aigeru, ale pokaždé ho počasí donutilo se stoupit. Při jednom z výstupů mu před očima smetla lavina 2 horolezce. V roce 2009 Simpson vystoupil sólově na jeho západní stěnu Mera Peak v Nepálu. Teď je mu 61, příteli nikdy nevyčítal, že ho opustil. A vypadá skvěle. A to je vše, přátelé. Dejte like, pokud bylo video zajímavé. Napište komentáře a brzy se opět uvidíme.